Zoologická zahrada obdržela prestižní titul za unikátní kiosky neboli dotykové obrazovky s integrovanou platební funkcí, které uvedla do provozu v létě 2017 jako první na světě. Jak porota uvedla v odůvodnění, dostali jsme to nejen za naše dlouhodobé aktivity v oblasti zavádění nových technických řešení, které podporují ochranu přírody, ale dostali jsme to také za náš chov našich zvířat a také za vzdělávání a výchovu. Takže toho všeho si samozřejmě velmi ceníme. Princip používání je jednoduchý. Nejprve si návštěvník vybere konkrétní zvíře, kterému chce pomoci, tedy gorile nížiné, gaviálovi indickému, laošovi nebo koni převalského. Poté si vybere částku a zaplatí pomocí platební karty. Celý proces zabere necelou minutu. Dotykové obrazovky jsou jednak informační, tak platební, takže návštěvník, který přijde, tak se tam dozví spoustu informací o našich in situ projektech, tedy o těch projektech v místech přirozeného výskytu zvířat, a na základě toho si potom může zvolit projekt, může zvolit konkrétní zvíře, které chce podpořit. Zájemci mohou přispívat částku od 50 do 499 korun. Každý, kdo zaplatí, obdrží nálepku s otiskem daného zvířete. A kdo přispěje částkou 499 korun, tak také navíc se může těšit na dokumentární film o návratu koně převalského do Mongolska. Zájem o tuto službu je poměrně velký. Jen od června 2017 do 1. listopadu 2018 se podařilo tímto způsobem vybrat necelých 540 000 korun. David Vilček, Televize Praha.